Carsharing nebo sdílení vozidel je dalším fenoménem, který našel oblibu i v Praze. V hlavním městě funguje několik firm, které tyto služby poskytují. Alternativní osobní doprava se dočkala podpory i z magistrátu. Carsharing jako takový prostě by měl do města přinést dvě věci. Za prvé ty auta by měla být pokud možno ekologická, za druhé malá, to znamená dobře parkující, a za třetí by měla snížit počet osobní dopravy, která by směřovala primárně do centra. U firmy, kterou jsme navštívili, my si zákazník auto pronajme jen na dobu, kterou potřebuje. Pokud je registrovaný, stačí mu jen čipová karta a dostane se do nejbližšího auta v okolí, kde se právě nachází. Stejně tak ho pak zase na místě odevzdá. Není dnes problém objednat si třeba i dodávku. My většinou vnímáme ten carsharing jako osobní mobilitu, ale pravda je, že i ty užitkové vozy se postupně začínají půjčovat čím dál častěji, a právě pro takové drobné převozy, nákupy, skříně a tak podobně tyto vozy jsou používané. Praha za poslední roky přešla na jiný systém parkovacích zón. Ten funguje tak, že se při placení přihlásí do systému registrační značka vozidla. Díky tomu teď mohou mít uživatelé carsharingu určité výhody. Díky tomu jsme mohli umožnit, že ta auta carsharingu jakékoliv společnosti, která podepsala pravidla, která určil magistrát ve spolupráci s těmito carsharingovými firmami, mohou parkovat zdarma ve všech zónách. Tím pádem kdekoliv po Praze je právě ta síť velmi hustá carsharingových vozů a díky tomu právě vlastně jsme jim nabídli možnosti a zázemí, aby rozvinuli své služby naplno v Praze. V Česku fungují dva typy sdílení vozidel. V prvním případě vlastní automobily firma, která je většinou ve velkých městech zapůjčuje. Ve druhém případě si pak zákazník půjčí auto přímo od konkrétního člověka, který momentálně své vozidlo nevyužívá. Jan Varga, Televize Praha.